Číselný obor 0 až 100 početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 1, cvičení 3. Přečteme si zadání. Porovnejte pomocí matematických symbolů. Větší, menší, rovná se. Budeme porovnávat, ale abychom ta porovnání četli správně, zopakujeme si. Ještě názvy jednotek, ty značky. Takže, kdo mi ukáže hektolitry? Výborně, ukazujete sem. Hektolitry škrtám. Ukažte mi stupně Celzia. Ukazujete sem, škrtám. Ukažte mi sekundy. Výborně. Co takhle, gramy? Výborně. Kilogramy, ano, ukazujete sem, litry, ano, hodiny, a poslední nám tady zbyly, poslouchám, ano, minuty. Výborně, takže 59 stupňů Celsia jsem porovnával s 29 stupni Celsia porovnal jsem 59 z 29, tady je více desítek, takže 59 stupňů Celsia je více než 29 stupňů Celzia. Spíše používáme je více, je méně, než je větší, než menší. Tak, co máme porovnávat? 37 stupňů Celzia, 38 stupňů Celzia. 37 je menší než 38, proto 37 stupňů Celzia je méně než 38 stupňů Celzia. A teď mě napadá, jak, kde bych takovéhle porovnání mohl použít. Vím, když mám teplotu 37 stupňů Celzia a ta se mi zvýší na 38 stupňů Celzia, tak tady mám jenom zvýšenou teplotu, ale tady už ta nemoc trošku postoupila a to není moc dobré. Budu porovnávat dál. 46C, 51C. Porovnám. Chvíli počkám. Jasně, už to víte. 46C je méně než 51C. Kde tohle mohu použít? Třeba měřím teplotu vody v různých nádobách. Na, na, sporáku, tak a tam naměřím 46, tam naměřím 51 stupňů Celsia, no a rozhoduji se, kde je ta voda teplejší. Takže nejenom porovnávejte, ale zkuste také hledat příklady, kde byste takovéhle porovnání mohli využít. Dejte se do práce.